před měsícem otřásla fitness komunitou smrt mladého bodybuildera. I'm gonna do it myself. I'm not gonna need any fucking one. I just wanna walk this road alone. I'm gonna make it happen. And then what? You don't believe in me? Just fucking watch me, bitches. Joe Aesthetics se měl ve 4 hodiny sejít s kamarádem Noelem ve fitku. Tam už ale nikdy nedorazil. Po oznámení této zprávy se začala šířit řada spekulací o jeho smrti. Ono je to všechno trochu jinak. Joe byl velmi populární německý influencer a známá figura ve fitness komunitě. Narodil se v německém Řezně a místo běhání venku s kamarády již v pubertě začal se cvičením. Joe tomu věnoval velké množství času a tvrdě dřel. Brzo se dostal do vynikající formy. Jako dospělý se přestěhoval do Thajska, kde začal se svojí videotvorbou. Vybudoval úctihodnou kariéru se svojí vášní k bodybuildingu. Má 9,5 milionu followerů na Instagramu, přes 1 milion odběratelů na YouTube a mnoho dalších na jiných platformách. Ve svých videích sdílel své tipy ke cvičení, dietě a celkově k tréninku. Každopádně jedny z nejznámějších videí jsou ty, kde ukazuje svůj hrudník. Několik týdnů před svou smrtí se Joe bál, že mu šílené tréninkové jednotky mohou přivést zástavu srdce. Zmiňoval se o tom také v rozhovoru u Bradleyho Martina. You just have that disease, I guess. Yeah. But there's nothing bad to the disease, no? Maybe you cramp more? Let's be honest, the muscle is also, the heart is also a muscle. Yeah. And that's my biggest concern that's always. Scary. It's like, what if I have such a bad cramp that my heart gets a cramp? It's called a heart attack. Yeah. Joe totiž trpěl rippling muscle disease, neboli svalovou dystrofii. Jeho svaly byly tak více senzitivní na pohyb a námahu. Jeho smrt vyvolala obrovskou vlnu reakcí od jeho přátel. Po jeho smrti se začalo spekulovat o srdeční zástavě. Často se na to téma vedly vášnivé diskuze. Bylo to nejspíše trochu jinak. Největším vodítkem nám je příspěvek na Instagramu od jeho přítelkyně Nishi. Joe zemřel na aneurizmu. Byla jsem s ním v místnosti. Dal mi na krk náhrdelník, který pro mě vyrobil. Jen jsme leželi a mazlili se. Čekali jsme na mít s Noelem v gymu ve 4 hodiny. Byl v mých rukou a všechno se stalo hrozně rychle. 3 dny předtím říkal, že cítí bolest na svém krku. Než jsme si to uvědomili, bylo už příliš pozdě. His girlfriend called Jan, one of our good friends, in a panic because Joe was not feeling well. Jan rushed to his condominium a couple minutes away, and by the time Jan came there, Joe was already on the floor. He tried to do CPR for over 30 minutes until the ambulance arrived. But it seems that by the time Jan came to his condominium, Joe had already passed away. Aneurizma neboli mozková výduť je postupné zvětšování cévy do abnormálního stavu. Problém nastává, když céva praskne. A to byl nejspíše i případ Joea. Nemůžeme přesně říct, jestli předchozí bolest krku měla nějakou souvislost. A tato smrt zůstane do jisté míry pořád zabalená tajemstvím. Spekulacím týkající se používání drog a anabolických steroidů bylo mnoho. Dosáhl totiž jen těžko představitelné formy. Sám ale používání anabolických steroidů nikdy nedoporučoval. Just full and dry. This is what steroids can do. That is the one thing that you always have to keep in mind. If you ever start these things, bruh, you eventually gotta stick to it and it's gonna be a situation where you're stuck for life, man. Joeova smrt nám ukázala, jak je lidský život křehký a nikdy nevíme, kdy může přijít jeho konec. Proto žijte svůj život naplno každým dnem. Not doing this because I'm thinking I'm cool. I'm doing this because I just want to inspire and motivate people with these things that I do. Get to the gym and also I always say build yourself. Build a strong character that you can be proud of. Pokud se ti video líbilo, budu rád, když mě podpoříš lajkem, odběrem a sdílíš video dál.